Dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Určitě vám neušlo, že nedávno vyšla hra Helldivers 2, která vzala internet útokem. Pokud jste byli na nějakých sociálních sítích, mýmy a fóry z této hry a videa jsou absolutně všude v tenhle moment, nebo aspoň co se mých sociálních kruhů týče. No a tak jsem si řekl, že bychom se mohli podívat, o co se vlastně jedná, jak po stránce příběhu, tak hratelnosti. Pokud by vás tahle hra zajímala víc, tak můžu čas od času udělat nějaký video s tipama, radama a podobně, a nebo třeba obnovit streamy. Tahle hra je fakt skvělá, hodně mě baví a myslím, že na streamy by to mohla být dost sranda. Úplně ve zkratce se jedná o kooperativní střílečku z pohledu třetí osoby. V mnoha ohledech to připomíná Hvězdnou pěchotu, pokud ten film a knížku někdo znáte. Propaganda, nepřátelé a humor, který jsou v této hře, jsou v dost podobném stylu jako u Hvězdné pěchoty, a to všechno se nám skládá do velmi zábavné satiry na různé totalitní režimy. Vedle toho je to naprosto ujetá akce, ve které absurdníma gigantickýma zbraněma posíláme do věčných lovišť hordy nepřátel. Hrajeme tady za takzvaného Helldivera, což je elitní voják, jehož úkolem je likvidovat vesmírné hrozby ve jménu svobody, míru a hlavně demokracie. Democracy. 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 A komu takhle krásně sloužíme? No, frakci známe jako Super Earth, nebo chcete-li Super Země. Jedná se o velmoc, která vznikla koncem 21. století spojením všech vlád světa pod jednu velkou alianci, která se jmenuje Super Země. No a státním zřízením se časem stala takzvaná Managed Democracy. Někdy se tomu říká semidemokracie, anebo jestli chcete česky, řízená demokracie. A je to přesně to, jak to zní. Jedná se v podstatě o totalitní režim, ve kterém to vypadá, že mají občani nějaký vliv na chod země, ale reálně je tam ten vliv minimální. Volby tam sice existují, ale nemají vliv, protože buď to jsou tam nějaký machinace v pozadí, který tomu brání, nebo je tam jenom jeden kandidát a protikandidáti v podstatě neexistují, a nebo jsou všichni kandidáti úplně stejní a jsou si podobně jak vejce vejci, takže je to vlastně úplně jedno, koho zvolíte, protože vládní status quo se vlastně nikdy nezmění. I přímo ve hře se můžeme dočíst, že byl použitý software voličský, kdy během voleb občani odpovídali na několik otázek, které byly v podstatě takové jakoby osobnostní testy, řekněme, a ten počítač jim potom podle algoritmu vyhodil, jakýho kandidáta mají volit, a v podstatě odvolil za ně, aby se v tom ti voliči nestratili a věděli přesně pro co a pro koho proč volí. No a naším úkolem je chránit tuhle překrásnou demokracii před čímkoliv, co by ji mohlo ohrozit. Helldivers, jak se jmenují vojáci, za který hrajem, jsou elitou, která původně udržovala mír v rámci superzemě a celý té aliance, ale když začali lidi expandovat napříč hvězdnou soustavou a napříč jako galaxií, tak se setkali s různýma mimozemskýma civilizacema. Občas došlo k, řekněme, míru milovnému setkání, ale časem se to vždycky nějak pokazilo, řekněme. A buďme upřímní, superzemě obvykle útočila jako první, ať už byly důvody jakýkoliv. Příběhově jsou obě hry Helldivers od sebe zhruba 100 let, kdy se po období relativního míru opět ukazují nějaký ty hrozby, proti nimž musí Helldivers znovu zakročit. Nezdá se, že by příběh první hry nějak výrazně ovlivňoval příběh té aktuální, té nové hry. V obou případech bojujeme v galaktické válce proti různým mimozemšťanům a jakmile skončí jedna válka, začne druhá a takhle pořád dokola. V jistém ohledu to připomíná i Orwellovo 1984, jenom s, řekněme, spoustou humoru. Nicméně nepřátelské frakce, proti kterým tady stojíme, se mezi hrama příliš nezměnily, kromě jména trošky vizuálu. První tady máme všem dobře známý brouky, kteří se jmenují Terminids, nebo Terminidi, jestli chcete, a připomínají trochu termity obrovský, nečekaně. Jedná se o gigantický brouky, kteří přežijou skoro všude, nikdo neví, jak cestují z planety na planetu a co potkají, to většinou sežerou. Proto jsou braní jako taková nákaza v galaxii a je potřeba se jich zbavit. Hodně to připomíná arachnidy z Hvězdné pěchoty. Terminidi mají ale jednu užitečnou vlastnost. Z jejich mrtvých těl totiž velmi rychle uniká, no někdy se o tom mluví jako o ropě vysloveně, nebo je to přinejmenším hodně podobná palivová substance, která se používá jako palivo do kosmických lodí a do různých dalších technologických vymožeností.
takže se jedná o velmi užitečnou záležitost. Proto superzemě tyhle brouky nikdy úplně nevyhladila, ale jenom redukovala jejich populaci a zavřela je do rezervací, kde je v podstatě chovala právě pro tady tu, řekněme, ropu, podobně jako ve velkochovu chováte krávy a prasata pro maso, tak podobně. No a teďka tak nějak jako utekli a zase dělají bordel všude možně. Další skupinou nepřátel jsou takzvaní automatons, nebo pokud chcete, tak automatoni česky. A jedná se o krvelační roboty, kteří chtějí svrhnout vládu superzemě. Pozemská propaganda je nazývá socialisty a tady u těchto robotů si nikdo přesně není jistý, kde se vzali. Oficiálně. Hodně připomínají kyborgy z prvního dílu, kde jsme bojovali proti teroristické skupině, která se chtěla odtrhnout od superzemě a vlastně nechtěla, aby jim superzemě vládla. A jednalo se právě o kyborgy. Napůl člověk, napůl stroj. No a podle mnoha hráčů jsou automatoni takový další krok kyborgů. Jsou to jako kyborgové ve své nejlepší formě, kdy se přesunuli do plnohodnotných robotických těl se spoustou palebné síly a řekněme zbrojí. Ano, automatoni jsou hodně nebezpeční. Tady těm teoriím hodně pomáhá i ten fakt, že kyborgové v prvním díle a i automatoni teďka ve dvojce sdílí úplně stejný logo. To jsou zatím všechny frakce, se kterými v Helldivers 2 bojujeme. Brouci a boti. V prvním díle ale byla ještě jedna frakce, kterou zatím v druhém díle nemáme. Možná se jí dočkáme. Ta se jmenovala The Illuminate, nebo osvícení česky, řekněme, něco na ten způsob. Jednalo se o velmi pokročilou civilizaci, která byla technologicky na mnohem vyšší úrovni než superzemě. První setkání probíhalo relativně poklidně, ale když lidé zjistili, že tady ti mimozemšťani jsou schopní zbraněma ničit celý planety, tak se rozhodli zaútočit. Oficiálním důvodem byla snaha zničit potenciální hrozbu dřív, než to bude problém, ale popravdě šlo o to ukrást pokročilý technologie a zbavit se potenciálního konkurenta v honu za galaktickou velmocí. Jak jsem říkal, tahle frakce se v Helldivers 2 zatím neukázala, ale možná se jí časem dočkáme. Sami tvůrci řekli, že budou do hry postupně přidávat další nepřátele. Už právě automatoni byli přidaní do hry v podstatě za pochodu a dost to hrálo do karet tomu, jak celá ta hra mechanicky funguje. Celý systém je totiž založený na de facto komunitních úkolech. Neřešíme tady žádnou kampaň pro jednoho hráče, ale ve skupině 4 lidí vyrážíme na různý menší mise napříč galaxií. Podle toho, jaký má ta hráčská komunita, nejenom náš tým, ale komunita jako celek, výsledky, ať už jsou to výhry, prohry, jak rychle a dobře plníme různé události a nějaký obecný úkoly, tak se posouvá příběh. Ku příkladu, právě když byli do hry přidaní ti automatoni, tak to bylo vedený jako velký příběhový úkol, kdy automatoni zaútočili v konkrétním sektoru. No a hráči tak úplně jako neměli mnohdy vybavení a nestihli úplně přesunout svoji pozornost na automatony a přišli o kontrolu hned nad několika sektory na mapě. Každá planeta tady má totiž takový počítadlo, kde všichni hráči na serveru, řekněme, doplňujou body, když plní mise na dané planetě, abychom kolektivně tu planetu mohli osvobodit. Tohle může dle všeho potkat i superzemi, za kterou bojujeme, která má taky vlastní jakoby liberation count, vlastně tady ten svůj jakoby tady to počítadlo osvobození, řekněme. A celý příběh se teda posouvá v reálném čase podle toho, jaký planety osvobozujeme, jak dobře je osvobozujeme a jak plníme velký úkoly a s čím jak bojujeme. A v podstatě záleží opravdu na hráčích, kam se to posune a jak, protože ta hra na to reaguje podle toho, jakou planetu osvobodíme a jakou ne. Podle mě je to hodně cool systém, protože při hraní sice vyrážíme s malým týmem na malý mise, ale ve velkém měřítku patříme do opravdu jako armády hráčů, která kolektivně něco řeší. Je to podobně jako když máte třeba ve Warcraftu nějakou guildu a v rámci té guildy prostě řešíte různý dungeony a podobně, tak tady jsou všichni hráči jedna velká gilda. Hra navíc velmi dobře odráží naše výkony na misích a celkově je to hrozná zábava. Šílená satirická zábava, ve které ani nemusíte na příběh moc dávat pozor, popravdě. Když máte po boku pár kámošů a pořádnej kvér, tak dokážete v podstatě cokoliv. A je to neuvěřitelná sranda. Opravdu hodně to připomíná Hvězdnou pěchotu, hlavně tím humorem a podobně, protože jako když si tam vytváříte vlastní loď, tak ji můžete pojmenovat úplnýma šílenostma. A viděl jsem i jména jako Octagon rodinných hodnot, jako Octagon of Family Values a další podobné šílenosti.
což jsou poměrně vtipné záležitosti a celkově ten humor je dost zábavný. To je k Helldivers 2 za mě všechno. Pokud by vás tahle hra zajímala, tak dejte like nebo napište do komentářů, co přesně by vás zajímalo. Jak jsem říkal na začátku, nebráním se formátu různých typů a návodů a podobně a mile rád tu hru i odstreamuju, pokud to někdo z vás hraje, tak si můžeme spolu zahrát, s tím nemám problém. V popisku pod videem je taky odkaz na herní obchod X-Zone, kde si můžete koupit nejrůznější herní záležitosti, včetně Helldivers 1 i 2. Pokud se vám video líbilo, tak like, odběr, komentář, sdílení a tak podobně velmi potěší, však to znáte. A já doufám, že se uvidíme u dalších videí.